Jsi v zahradě hospůdky v okolí Prahy. Cítíš se zcela šťasten. Na stůl ti růži dali. A místo, abys psal svoji povídku, lenošíš po hříchu, hledě na mandelinku spící v růžovém kalichu. Pohleďte na ty staré domy. Dodnes mají znaky, které je rozlišovaly, dřív než byly očíslovány. Tenhle má dokonce nějaký letopočet. 1654. Kde jsem to byl? 21. června 1654 jsem přišel k Mnichovským branám. Myslel jsem si, že mám před sebou blázna. To jste byl tehdy velmi mlád. Velmi mlad. Mladší asi o 300 let. V Mnichově jsem nebyl poprvé. Přišel jsem tam v roce 1334. Tenkrát jsem viděl průvod se Židem, kterého vedli na šibenici. Vy jste... Ano, jsem bludný Žid. Patrně jste to už poznal. Já jsem věčný Žid i základem. Podal jsem mu svou navštívenku a představil se. Přisuzují vám často jméno Ahasfér? Bože můj, co pak na tom záleží? Na okně seděla kočka. Na okně seděla kočka. A koukala se ven. Byl horký letní den a kde kdo chodil. Ale pohleďte, zde je Staroměstské náměstí. V tomto kostele je hrob hvězdáře Tichona de Brahe. Jan Hus v něm kázával. Navštívili jsme kostel. A potom jsme šli poslechnout, jak bíjí hodiny na radničním orloji. Smrt, tahajíc za provazec, zvonila, pokyvujíc hlavou. Jiné sošky se pohybovaly, zatímco v otevřeném okénku procházelo 12 apoštolů, vrhajíc do ulice netečný pohled.
Navštívili jsme s klobouky na hlavách starou synagogu, která vypadala jako hrobka. V ní spí skrytě starý svitek pergamenu, podivuhodná tóra. Potom Lakedem přečetl na židovských radničních hodinách, že jsou 7:15. Ty hodiny mají číslice hebrejské a jejich ručičky se pohybují opačně. Přešli jsme Vltavu po Karlově mostě. Z něho byl svatý Jan Nepomucký, mučedník zpovědního tajemství, hozen do řeky. Z tohoto mostu ozdobeného zbožnými sochami je velkolepý pohled na Vltavu a na celé město s jeho kostely a kláštery. Myslel jsem, že vy neexistujete. Zdávalo se mi, že vaše legenda symbolizuje vaši bludnou rasu. Je to pravda, že vás Ježíš vyhnal? Vykl jsem si už dávno na svůj život bez konce a bez odpočinku. Neboť já nespím, chodím bez ustání a budu chodit ještě dlouho. Ale jsem také již po 19. století divákem lidství, které mi skýtá báječnou zábavu. Můj hřích, pane, byl hřích geniální. A je to už hodně dávno, co jsem ho přestal litovat. Navštívili jsme Královský hrad a potom katedrálu, v níž jsou královské hroby a stříbrná rakev svatého Jana z Nepomuka. V kapli, v níž byli korunováni čeští králové, Lakedem mě upozornil, že stěny jsou z drahého kamení, z achátů a ametistů. Ukázal mi jeden ametist. Pojďte sem. Podívejte se,
Žilkování zde kreslí tvář s planoucíma šílenýma očima. To je má tvář. S mýma očima, temnýma a žárlivýma. Byl jsem bledý a nešťastný, že jsem se viděl šíleného. Já jen se tak bojím, že se jim stanu. Nechoďme už po památkách. Pojďme do ulic. Dívejte se dobře. Humboldt tvrdí, že Praha je z pěti nejzajímavějších evropských měst. Noc padala a nad městem se rodila světla. Vešli jsme do jedné hospody, v níž hrála hudba. Klesáte ospalostí. Běžte spát. S Bohem. S Bohem. Šťastný, pocestný, bez cíle. Sledoval jsem ho za tím, co se vzdaloval. Náhle zamával rukama, vyrazil výkřik raněného zvířete a zhroutil se na zem. Vrhl jsem se k němu, poklekl jsem a rozepěl mu košili. Obrátil ke mně těkavé oči a zmateně promluvil.
čas přišel. Každých 90 nebo 100 let mě nestihne hrozná nemoc. Ale vyléčím se a pak mám síly pro další století života. Taxi! Taxi! Pojďte se! Vem ho takhle, ano. Neplejte se do toho, holky. A opatrně s ním. A má vůbec peníze? Pojď to domů, to je takový zapušený. Je, balonek mi ulít. Pospátku točí se ručičky hodin v židovské čtvrti. A ty couváš ve vlastním životě pomalu jde na Hradčany nahoru a poslouchaje k večeru, jak v hospodách české písně zpívají.